Zdravím vás lidi, vítám vás tu všechny u nového videa, takového předvánočního. Sami si určitě všímáte dole toho datumu. Je vlastně 14.40 a je 23.12. roku 2015. A dnes se tu podíváme na další malý návod na Minecraft, kde si ukážeme, jak vyrobit automatické lávové dveře do jejich těch střílecích vystřelovačů s tím žabým ksichtem, nebo co to je. Pak sorry, ale každý to vyslovuje, každý si to nazýváme, jak chceme. Tak prostě do toho, do těch dispenzů nasadíte dva kyblíky s lávou a dolů pod ně dáte zase pistony, ty, jak jsem říkal v minule, ty odstrkávače si obosliznutý. Že je tam dáte, aby se jako ta láva vracela zpátky nahoru. OK. A na to, abych to maličko okořenil, tak jsem si tady připravil takovou malou lahůdku. Ode mnou vidíte několik kostek TNT. Tak normálně bych to postavil jako takovou tu obrovitou tu TNTčkovou kostku a ještě takhle do toho přidal takový ty nápisy TNT, aby to vypadalo opravdu superově, opravdu krásně, aby to vypadalo. Ale neměl jsem na to čas, tak to když tak uděláme příště, OK? Tak tamhle vidím, že je buď pavouk, anebo jenom černá ovečka, nebo něco. A aby to vypadalo opravdu trošičku víc působivě, tak jsem takhle postavil ještě větší sloup TNTček. So sick.
To má být postavený. Kdyby pak byly nějaké dotazy, mě se zeptejte, ale já myslím, že pokud byste to chtěli udělat jako padací dveře, že by se váš nepřítel propadl dízmou a spadl do lávy, jako u tamtoho videa minule, tak to je myslím úplně stejný, akorát, že musíte předělat celou tu konstrukci. Tak jdeme to ukázat. Takhle to má vypadat. A klikem zpátky se zase vrátí všechno do normálu a v dispenzerech bude zpátky zase lava baky. OK. Tak já jsem rád, že jste shlédli nové video. Uvidíme se zase příště. A možná zase příště bude návod na nějakou trošku jinou pastičku nebo na nějaké trošičku jiné dveře. Nakonec jsem teda natočil návod na automatické a lávové dveře, protože ta pastička s těma zombíkama je na trošku díl, než byste čekalo, tak to natočím, když tak přijde.